Ahoj. Když se řekne pěší pouť, většinu z vás nejspíš jako první napadne Camino de Santiago. Věděli jste ale, že podobná trasa existuje i mnohem blíž a že dokonce částečně prochází přes Českou republiku? Mluvím teď o cestě hrdinů slovenského národního povstání. Dálkové trase napříč celým Slovenskem, z Dukelského průsmyku až na hrad Děvín u Bratislavy. A právě o téhle cestě je moje kniha, kterou bych vám chtěl představit. Pokud máte rádi cestopisy, může být pro vás zajímavé zjištění, co všechno se dá zažít v podstatě za humny a že za velikým dobrodružstvím není potřeba cestovat přes půl světa. Pokud jste cestu hrdinů v SNP už absolvovali, můžete se mnou zazpomínat na přelézání polomů na vrcholu Pepitka, na úžasnou hřebenovku Nízkých Tater nebo nezištnou pomoc místních domorodců. Pokud se na cestu SNP teprve chystáte, můžete knihu brát i jako průvodce. Nečekejte prosím, ale že podrobně popisuju trasu a zmiňuji každou studánku nebo přístřeh, kde se dá spát. Tahle kniha je primárně mým příběhem. Příběhem člověka, který vyrazil prakticky bez zkušeností, který si boty koupil jen pár dní před odjezdem a nikdy nebyl tak daleko od domova. Na cestu jsem se sice vydal sám, ale sám jsem rozhodně nebyl. Potkal jsem spoustu skvělých lidí, kteří mi pomáhali, kteří mě inspirovali a kteří mě podrželi, když to bylo potřeba. Stejně tak tuhle knihu jsem sice napsal sám, ale bez vaší pomoci mi zůstane ležet jenom v šuplíku. Podpořte mě prosím na pointa.cz a pojďte se mnou. Yes, I would if I only.